Jo, jenomže tam ji taky neměli, no. Nebo měli, ale ne pro mě. A co jste dělal? U Nymburka je centrální sklad. Jste do Nymburka? Už ji mám v autě. Můžu? Jo. Panenko Svatokopecká. Chcete ještě jednu? Ne. Úplně stačí, děkuju. Jo, byli tu děti od knížku, jestli přijdete k večeři. Já už jdu. O Zuzaně ještě pořád nic nevíte? Ne. Vy mi nevěříte? Vy myslíte, že o něj vím a že vám ji tajím? Od toho večera, co se sebrala a odešla, jsme ji neviděli. No, promiňte. Dobrou noc. Teda, pánové, já jsem dneska nadělaný jako dort. Malenický hokej mě líto, ale dneska se mu nepočítejte. Já jsem snad línej vstát a slíknout se. Prosíš, ty jsi nějakej zpytomělej z toho vedra. Ty jsi místo pyžama bereš hodobožovou košili. Hej! Slyšíš mě? Slyším. No, že si bereš košilku, jako bys jel někam na výlet. Já jedu. Kam? Paní Hanzlová mě poprosila, abych jí zavez k nějakým známým pro ovoce, asi tak 20 kiláčků odsaď. Jak zavez? Čím zavez? Dole stojí v garáži po jejím muži Oktávka. Tak ahoj. Věda. Počkej. A nenapadlo tě, že ona požádala tebe a ne mě? Já nevím. Dobrou. Louži, nepůjdeme už domů? Já tady dneska zůstanu. Jak to? Jeďte do si sám. A co mám říct vedoucímu? Že mi nefungují brzdy a že si to netroufám z kopce pustit. A že na tom budeme celou noc pracovat, aby jsme to spravili. Ale v noci mašiny na poli vejt nesmí. Já tady u ní přespím. A co, když mi to nebude chtít věřit? Tak ať si trhne nohou. No jo, ale co budeš večeře? O to už se mi hajná postará. Ty mě na to nevemeš sebou. Zbytečně byste mi tam zacláněl, dětku. Taky by ses musel se mnou dělit. To taky. Brzdy? Co máš s těma brzdama? No, nevím. On se mi nesvěřuje. To by něco říkal? Ani slovo?
Ani nechtěl nějaký obložení nebo takovýhle? Nic. Já se za ním zajedu podívat. Má to cenu, abys tam jezdil? Pro mě jo. Nesvez byste mě? Ahoj. Ahoj. Ty asi nejedeš tím směrem, viď? Ne, tam tím směrem to já nejedu. Tak ahoj. Už je čas. Bouši, vzbud se, přijdeme pozdě. Hergot, vstávej, já se kvůli tvým mlouchům nedám stírat. Nepajcujte mašinu, já tam za váma přijdu. To jsou výborný kšefty, abych já dělal na mašině po tvým rytu. Jestli chcete, tak se na mě vykašlete. Já budu jenom rád. Dosavadní průběh ukazuje, že bychom mohli všechno zpoždění dohnat. No nic neklepej, to se musí dohnat. Dneska budou nějaký přesuny mechanizace. Máš to všechno připravené? Mám. Dobrý, to si vyřídíš s každým, koho se to týká. Ještě něco? Nic. Děkuju vám, rozchod a jdeme na to. Tohle je ono? Jo. To já nedělám. A proč ne? Přece tady na tom mizerným kopci tu mašinu nepřevrátím. Proč byste ji převracel? Naši kluci tady sekají kombajnama každou sezónu. Tak ať si to posečou. Proč zrovna já mám vyžrat ten nejhorší kus? Teď za ten svah dostanete procenta. Já vám na procenta kašlu a uhněte, já jedu pryč. No moment, nikam nejezděte. Musím zavolat našim, co s tím budem dělat. To se zeptejte, koho chcete, ale hlavně s tou károu odjeďte, ať se odsud hnu. Já mám po včerejšku těch kopců až po krk. U toho Forsta já jsem musel jezdit po kamení a přes kořeny. Myslel jsem, že tam urvu celý spodek. Víťo, pojďte sem, prosím vás. Teď mi hlásí skupina, že váš kombajner odmítá v kopci sekat. A proč odmítá? No to, že je to příliš příkré a přitom je tam 10-stupňový svach a naši tam sekají úplně běžně. Tady Kubánek. Jo, tady Kubánek. Udává náš kombajner nějaký důvod? Říká jenom, aby jsme si to posekali sami. Tak mu věříte, že mu nařizuju, aby začal sekat. Jo, ale počkejte na mě. Hele, teď jsem mluvil s nějakým Kubánkem, to je váš vedoucí, ne? Co má být? No tak vám vzkazuje,
že vám mám vyřídit, že vám nařizuje, abyste hned začali sekat. Tak mu vyříďte, že mě to ani nenapadne. Ale chcete mu to říct sám? Ne, a už s tím vehiklem odjeďte. No moment, já jim musím nejdřív odpovědět. No, tak vám vzkazuje, že ho to ani nenapadne. A řekl jste mu, že mu to nařizuju já? Jo, to jsem mu řekl. A co on? Abych se uhnul, že chce odjet. Vy mu stojíte v cestě? Jo. Tak buďte tam, kde jste, já tam za chvilku přijedu. Ať ho za žádnou cenu nepouští. Hele, Pepo, nech toho a pojď. Fajn, a tam. Na nic se neptej. A plav. Zůstaň tady. Jste odmítl pracovat na tom poli? Tak si to sečou sami, dárečkové. Ale ten svah má 10 stupňů. A to je přece normální toleranci, to víte, ne? Mě nezajímá žádná vaše tolerance, mě zajímá, aby to odsejpalo. Takže vy nezačnete? Ne. A víte, že to je neuposlechnutí příkazu? Jste mě sem přišel strašit. Slezte z té mašiny. Co bych slejzal? Mně se tady sedí docela dobře. Opakuju, abyste opustil stroj. To neudělá. Já vám to říkám naposled, nebo zavolám ředitele. Ježišmarja, Bohouši, dají nám padáka, poslechni. Jste u budětku, nám se nemůže nic stát. Tak ne. Můžu použít vaši vysílačku? Samozřejmě. Jak se jmenuješ? Rude. Hele, Rudo, hm. Já samozřejmě žádnému ředitelovi volat nebudu. Už proto, že bych se styděl mu říct, že nedokážu stáhnout jednoho chlapa z mašiny dolů. Ale já tady jenom chvilku počkám a pak uděláme nějakou fintičku. Jakou fintičku? Ředitel chce s váma mluvit. Pepo, nasedej. Haló. Gergol, haló. No, zvarůst, tako. Víte si pozor, abyste se vůbec někdy ještě na mašinu dostat. Bohouši, nekomej. Jsme zvlášť, kdo tam vy nechcete. Čáku. Bohouši, pro pána, pamatuj se. Dobro, zvíká. Stěžovat. A to klidně můžete. Ajka, si zbalte kufry a jděte domů. Domluvte se s Pepou, co a jak. Jo. A Pepo, ty se čiň. Já budu. A vy tady, dětku, můžete zůstat jako pomocník, jo? Já jsem úplně perfektně připravený. Tak ahoj. Tak já se loučím, Ludvíku. Taková to byla pěkná štace. Vemeš mi dopis pro Romanu? Jo, jsem. Dík. Není tady někde Kubánek? Jindro, zůstaň tady, budeš jezdit s Pepou! On už má opravenou mašinu? Opravenou ne, ale bude jezdit se Strakovou! S čím bude jezdit Bohouš? Bohouše jsem poslal domů! Thank you.
překlopit! Už budu skoro plný! Stalo, či je to kombajn? Na svahu to převrátili! Pepa, tichý! Za chvilku plnej, že jestli nevím, kdy přijede nákladňák, já říkám, že nevím, ale jenom vidím, jak se naklání. Jo, no to tady to bude. No to se šlo pomalu. Já nechápu, jak se to mohlo stát. Já opravdu nechápu, jak se to mohlo stát na mou duši. Vy jste vedoucí kombajnový brigády? Ano. Tak si spolu pohovoříme. Nechoďte tam, zůstaňte tady. To nebudeme ani zvedat. Ne, zatím ne. Napřed se na to podíváme tak, jak to je. Taky si musíme počkat, až nám doktor pustí toho řidiče, co k tomu kombajnu patřil. Já jsem ten řidič. Jak to vy? Vy jste s ním přece nejel. Nejel, ale je to můj kombajn. On je váš pomocník? Ne, jemu ho přidělili místo mě. Proč? Protože já ten svah nechtěl sekat. Je to pravda? Ano. No jo, takže vy jste se vlastně bála, že ten svah je moc šikmej, že jo? Jo. Ten svah je v přípustné toleranci, každý rok se tady kombajnama kosí. Počkejte s tím. A to budete mít dost času, až budeme sepisovat protokol. Ahoj. Ahoj. To se stalo Pepovi? Jo. Asi zlomená ruka, že jo? No, asi. Už si letos se moc nezajezdí. Co? Co? Co tu děláš? My tady s holkama pracujeme. Tamhle v lese. Bude to pro tebe moc špatný. Tak si do toho dáme, co říkáte? Já už musím jít. Pozdravuj Pavla. Ahoj. Dobrý večer, můžu?
Pane Holeček, já už to vím, sedni si, proto jsem jdu. Musíme zavolat direktorovi. A nemohli byste s ním počkat, až budeme mít jasno od opraváku? No já jsem přesvědčený, že my za to nemůžeme, ani Pepa. A můžeme, nemůžeme, to nehraje roli. Když mu to řekneš, že bude všecko hotový, tak on tě sežere. Nemám pravdu. No, to jistě. Můžeme si zatelefonovat. Štěpánová, prosím. Jo, děkuju, já to vyřídím. Náš předseda volal vašemu řediteli, zítra přijede. Jo. Kahovec. Tím pádem je po problému. Dobrou noc. Pepo! Kluci, už mě pustili! Není to ani zlomený, jenom naštípnutý. Prej si válel s kombajnem sudy. Kolikrát jsi to otočil? Jednou, vlastně jenom půlkrát. Kluci! Z toho si nic nedělej, to já jenom auták otočil na třikrát. A když se to zastavilo, tak mě ta panička seděla kolem krku, já byl bez bolu. Musíš mě všecko strašně podrobně vykládat, rozumíš? No jasně, ale na co? Mám takový dojem, že nás čeká ještě perný chvilky. Dobrý večer. Dobrý večer, budete hned jíst? Aha, za momentík. My se jenom trošku přiholíme, aby jsme byli krásní, aby jsme se vám líbili. Ty si pak si s něčeho všim. Čeho? No, že s ní o tom výletu s paní Bytnou neřekl ani slovo. No, co jsem měl říkat? No, jak to probíhalo? A tam nic neprobíhalo. Hele, tak tuhle činohru na mě nehraj. Na mě, který by v tom oboru mohl hrát první ligu. Vážně, no přijeli jsme tam, tam jsme nafasovali nějaký višně nebo co, najeli jsme domů. No, a cestou? Co cestou? Se ptám já, co cestou? No cestou se mi vyprávěl, že ta Octavia je koncepčně zastaralý auto. Tak. A co ona? No co ona, no. Poslouchala mě. No a pak, když jsme dojeli domů, tak se mě zeptala, jestli nepotřebujeme se vyprat. No. A na mě byla hamba, tak jsem řekl, že ne. Tak kamarády, poslouchej. Já jsem o tom dost přemýšlel. Přišel jsem na to, že ty jsi klofnul zatímco já ne. Hele, tohle není pravda. To neříkej, to není pravda. Pravču, jak ti říkám, to je otázka dneska nebo zítra. No taky ty máš výhodu, že jsi svobodný, proti mě. Ty se mě děláš srandičky, že jo? Chlapče, ti říkám, v takovýhle věcech se nežertuje. Teď jde hlavně o to, abys ještě příště pozve na nějaký ty ringle nebo co. Aby se dělal, jak si máš počínat. Hele, já se nějak nechci počínat a nechci hlavně nic poslouchat. Pane Žižko, o něco poprosit. Zavez byste mě do Tuřic pro Lidl. Vy nemůžete? Ale může, co by nemohl. Ten může úplně skvěle, viď? Dobrý večer. Dobrý večer. Kde je dědeček? Udělalo se mu slabo, tak zůstala ležet. A jak slabo byl tedy doktor? Byl. Říkal, že je to úžek, že byl asi hodně na slunci, ale on byl na slunci celý život, tak je to asi nějaká hloupost. A bolí ho něco? Na něm už se nepozná, jestli ho něco bolí nebo ne. A on sám by to nikdy neřekl. Pojď, Kasanovo. Žádný strachy. Schutí do toho a půl je hotovo. Vildo, kdybych jí náhodou jako něco chtěl říct, můžeš mi poradit, jak začít. A ty bys chtěl něco začít? Prosím tě, rychle, než přijde. A rychle, co blázníš? Rychle, ty blázne. To jsou věci, které bych já normálně měl přednášet na Karlově univerzitě. Rychle. Podívej se, zkrátka musíš začít tak jako, že něco cítíš. Rozumíš?
Co cítím? No, co cítím? No, jako něco kolem srdce, no, jako to v tobě dlouho hára, že ty si s tím nevíš rady. Ale to je takový nějaký mlhavý. Jsi taky mlhavý, to je právě ono. No, pak se jí zeptáš, jestli ti rozumí. Rozumíš? No. A když řekne, že ti rozumí, tak jako jdeme kolem krku, dáš jí pusu, no je to hotový, no. No, ale co ti řekne, že ne? Já jsem se trochu zdržela, nezlobte se. Prosím, rabinko, až kočár je připraven. Co když řekne, že ne? Tak uděláš to samý. Tak, šťastnou cestu, mládeži. Arrivederci. Tady budeš přespávat. Proč ne? Brigadier tě přece poslal domů. To vůbec není jistý, kdo z nás dvou pojede domů a kdo zůstane. On přece nic neudělal, na to pole poslalo kombajn družstvo. No jo, on nic neudělal, ale protože se mu nepodlejzal, tak tam ze všech kombajnérů poslal mě. A já, kdybych neměl nos, tak jsem mohl pod tou mašinou zůstat. Pepa měl tak namál. Ty chceš říct, že on tě na ten svah poslal na schvál? To je mi už dneska úplně jasný. A takhle to chceš zítra říct direktorovi? Když si o to bude ten kluk koledovat, ne, to, že jsi měl najednou takovej nos, jak to? Jindy snad ty šikminy jezdil klidně. Jak to, že teď ses tak bránil? To už dá člověku zkušenost. No, když jsi jezdil pro toho hajnýho, tak ti ta zkušenost neřekla, že to nemůžeš dělat. Tam to nebylo zdaleka tak šikmý. Najednou, ráno jsi mi řekl, že máš těch kopců plný zuby. Sakra, nemontujte se mezi dospělý dětku, protože jsem vás vyhodil od melouchu. Tak máte najednou plnou hubu spravedlivých řečí. Chci vám už dlouho říct, že něco cítím. Myslíte, že se někdy něco pálí? Nějaký kabel? Myslím, něco na srdci. Pane Žižka, zastavte. Když vám není dobře, tak zastavte. Proč? Tak a teď mi povězte, co se vlastně stalo. Stalo se to, že si vás chci vzít za ženu. Ještě nespíte? Každý máme vypočítaný živobytí i spaní. Já už jsem si to svoje vybral. A umřít pořád nemůžu. Ale vy tady přece budete ještě dlouho. Jsem tady zbytečně. A nikomu potřebě. Dobrou noc. Byl jsi se podívat u koní? Ne. Jdi se podívat. Jsou nějaký neklidný. No, jen jdi. Všechno je v pořádku.
Tak si tak představuju, co si asi ty o celý ty situaci myslíš. Já? Vůbec nic. A nepovídej. V první řadě si myslíš, že jsi s tím Kubákem měl pravdu ty. Ale ne. Ale jo. V druhý řadě si myslíš, že Ošálíkovi by se takováhle věc stát nemohla. To nemohla. A za třetí si myslíš, že když jsem tě ode dneška jmenoval tím vedoucím brigády, takže lítám z extrému do extrému. No, spíš si říkám, že teď už se tam toho nedá moc zachránit ani pokazit. Zatímco doma mi bude práce stát. Hele, malenice. Jak já jim zvednu mandle, to svět neviděl. Dobrý den, já jsem Kahovec. Kde najdu vašeho předsedu? Ten jel do Budějovic, vrátí se odpoledne, ale vy si jistě budete chtít promluvit s vaší brigádou, ne? No, ze všeho nejdřív s vedoucím Kubánkem. No tak ten tu není, ten jel do Strakonic, ale kvůli tomu opravenému stroji. Najdu tady vůbec někoho? Jak to, tady jsou naprosto všichni. Jde to bezvadně, to jsme ani nečekali. Já taky ne, s 8 mašinama místo 10. 9. 9. je na cestě, Vítě, kvůli tomu jel až do Nymburka. Pěkná prácička. Vaše brigáda pracuje skvěle. A kde bychom je našli? Koho konkrétně? Holečka. Holeček se kára hoře na stráně. Tak díky. Prosím. To je to pole, kde to obrátil Pepa Tichý? No. Vy jste ho tam poslali? My jsme ho tam neposílali, my jsme posílali naše lidi, ale on chtěl sám. Aby se prý neřekl, že se Plzeňáci bojí. Tak děkujeme. Prosím. Rádo se stalo. Je, dobrý den. Co máš tou rukou? Ale to nic není. Za 14 dní to bude dobrý, ale ty noviny mě naštvaly. Proč? Já jsem se strašně snažil být jednou v životě v novinách. Já proto dělal všecko. A teď, když jsem tam, tak si poslechněte, co o mě napsali. Při sekání obilí na svahovitém terénu převrátil nepozorný řidič JT kombajn a způsobil svému podniku škodu nejméně za 15 000. Chápete to? Chápete to? Já a nepozorný řidič. No, na čem jsi to teda obrátil, když jsi tak pozorný? To nevím, to na mou duši nevím, tam nic nebylo. No, co tomu říkají dopraváci? Zatím nic, přijeli, všechno si to vyfotografovali, změřili a teď to zkoumají. A s jakou mašinou jsi to jezdil, když jsi tu svoji odevzdal Strakovi? On mi ji zase vrátil. Kdo, Straka? Ale ne, Kubánek. Teda, pardon, vedoucí. Přes můj příkaz? Proč? On mu odmít jezdit, tak ho poslal domů. Straka Kubánkovi? Jo. A proč? On říkal, ať si to posekají domácí, že on do toho svahu nevjede. Zatímco ty jsi tam jel. Ale ten kopec je docela mírný, tam nic nebylo. A ty noviny neměly pravdu. Ještě, že nenapsali, odkud seš. Co pak to? Oni spletli to, jak napsali moje iniciály. Napsali JT, zatímco já jsem PT. Jaký PT? Přece Pepa Tichý, ne? Ty jsi Josef Tichý, ty moulo. Nebav se tady o zbytečnostech a nasedej s náma. Ať na to pole dojedeme dřív, než to Holeček obrátí taky. Hergot, jak to šlo? Proč by to nešlo? Nic se nestalo? Co by se jako mělo stát? To přece nebyl první a nejhorší kopeček v životě, který jsme sekali. To ne, ale co ten včerejšek? O tom já nic nevím. Pojď někam bokem, ať si o tom promluvím. Tebe se Bouzar jako třetího do Mariáše? Bouzar vám to bude dělat vedoucího. Ne. Jo. Chceš toho kuka odvolat? To nechci, to musím. Proč? No to se ptáš ty mě, když jsi tady u toho. No právě protože jsem tady, tak se tě ptám proč. Jeden kombajn ustřihl hydrant. Ale on se nemůže za to, že se kombajner nepodívá pod sebe na pole. To se ještě neví, jestli za to nemůže. Druhý kombajn je úplně vyřazený z provozu, jedná o tom kriminálka. Tak je nech, až oni o tom řeknou svý snad, ne? No to by bylo pěkný, kdybych seděl jako svatý za dědinou a nic v tom neudělal. Aha, takže tady chceš udělat dojem, aby si lidi řekli, že jsi takový říznej ředitel, že máš glanci, jo? Ale co se ho zastáváš, protože spolu hrajete Mariáš? O tom se přece nebudeme bavit. Ti musím říct, že ten kluk mě překvapí. Je šikovný, pracovitý a velice obětavý. Jo. Jenomže ho někdo neposlouchá, on mi tady mrzačí kombajny i lidi. Takže ty jsi to rozhodnutí přivez už z domova a nehodláš ho změnit, jo? Až se domníváš, že bys s tím ztratil na autoritě jako ředitel. Já? Autoritu?
No kdo myslí, že ho procpal do té funkce? Proti všem, zeptej se tamhle, Pouzara. A když ho teď odvolávám, takže vlastně přiznávám svoji porážku, co pak to nechápeš? Jak tyhle ty dlouhý řeči chybí, že si uvědomuješ, jak je to nespravedlivý, jak se tím tomu klukovi ublížuje. Nic se mu neublížuje. To technika přes Bailey bude dělat dál. Víš, co mě mrzí? Že jsem se od tebe nechal ukecat a jel na tyhle týžně. Mašinka běhá jako hodinky, pomněte se na to a ještě dneska ji můžete nasadit, nebo no tak zítra ráno spíš. No. No sláva, a kdo to bude řídit? To až nějak přeorganizujeme. Já bych nezapomněl, přijel ředitel. Jo, přijel, ještě s jedním. A s kým, jak se jmenuje? Pouzar. Jo, tak to je můj přímý šéf. Jo. A kde jsou teďka? Jeli nahoru za holečkem. Na ten kopec? Hmm. No to je dobře, ne? Ať se sami podívej. No jistě. Hodně se vyptávali. Já mám takovou kliku, že jste jim jako první padla do ruky zrovna vy. Já mám pro vás takový návrh. Aha, jaký? Já jsem přemýšlela o tom, na co se mě to ptali a jak. A tak si říkám, že by bylo dobře, než se vrátí. Co? Co byste ten opravený kombajn nabít zpátky Strakovi? Já vím, že se vám to v první chvíli zdá až nepředstavitelné. Ale já myslím, že byste měl do té debaty nastupovat jako člověk, který to dokázal překlenout. To prosím, ale tohle to je pro mě naprosto nepřijatelné. A vy byste se nedokázal přemoct? To ne. No tak, to se na mě nezlobte. Vy se na mě nezlobte. Já jsem si tady tak sedl, no. No to snad můžu, ne? Jestli chcete, tak s tím můžete zítra vyjet na pole. To bych mohl. Ale mohl bych taky vyjet ještě teď. Škoda každý hodiny. A stojí to za to? No stojí. To se ví, že stojí. To pojedete v těchto těch šatech a bez pomocníka. Dobrý den. Buď zdrav, kam jedeš? Ahoj. Na pole za posádkama.
Možná, že už bys to měl přenechat soudruhovi Pouzarovi. On to tady za tebe dodělá. Teď se o tom nebudeme bavit. To si rozebereme večer. Tak jeď. To tu stojíš jak mamlas. Chcete mi dát taky padáka? Thank you.